Čau a vítejte u nového videa. Dneska se tady uděláme recenzi na tenhle Lego set Republic Tank. Tak, nejdřív se pustíme na figurky. Nejdřív, jako prvního tady máme kapitána celého tanku. Je hezky na něj, že má prodloužený blaster. Hele. A tady je zas on. A tady máme Mace Windu. Je dobrý, že má u sebe fialový lightsaber. A má i tady pěkný potisk tady na duce, znak republický. No prostě těch Jediů. Můžeme říct. Potom tady máme dva droidy. Separatistický. A potom tady máme dva klonový vojáky. Tak, jsou tady klonoví vojáci a tady máme, a teďka se pustíme na ten finální plán. Tak, tady si má pěkný kanon, ty umí i střílet. Počkejte, já vám to ukážu, dívejte se. Sakra, upadla mi ta anténa. Ta anténa je u toho dost blbá. Nepovedlo se mi vystřelit, koukejte. Viděli jste to? Tak to je takový pán. Nebo jako klasický ke každým kanónům a teďka tady otočíme a je to i na tom druhém kanóně. Potom tady máme taky otevírací, tady zezadu taky můžeme otevřít. Tady je poklop, tak je to tady otevřem. Tady vidíte, tady se to zjídí. Takže tady to můžeme otevřít, jenom tady se, protože zvenku tam moc nejde. Tady si pohlednete, tady se podívejte na vnitřek, tam je velitel, takže tenhle s tím prodlouženým blástem. Tak, a tady je ten poklop a do něho můžeme dát jednu figurku. Třeba tu toho, tam můžeme dát sem dovnitř, tak zavřeme. A potom tady zepsatu ještě do té části, kde je zezadu to otevírací ten poklop, tak tady máme ještě jeden poklop. Tam můžete dát další minifigurku, ale už se tam moc nevejde. Ale vejde docela. Jenom ten blaster bychom museli odendat. Dáme mu ho tady také do boku. Také to tady zavřem. A zavřelo se to úplně v pohodě. No, trochu cvičilo, takže bych ho musel to chvíli zalehnout. Jo, a teď už je to v pohodě. Zase mi spadla ta anténa. Tak. Tu anténu máme. To je asi tak všechno. Tuto je naštěstí, ale je pohyblivý. Má tady kolečka. Taky vypadá spodek. A to je tak všechno k tutomu. A čau a dejte lajky a odběry.